Pořadí třetí a zároveň předposlední ples letošní plesové sezóny patřil v Moravské Nové Vsi krojovaným. Těch se do tamní sokolovny sjeli ze všech koutů Moravy i sousedního Slovenska více než 200. Sál, který několik let zel prázdnotou, ať už kvůli covidu, nebo pak následnému tornádu, které sokolovnu zpustošilo, tak doslova praskal ve švech. Jak jste spokojení s účastí na letošním plese? Spokojení jsme velice, protože přišlo skoro 200 platících návštěvníků. A co ti krojovaní? Těch je tady spousta? Krojovaných je tady opravdu spousta. My jsme to tady počítali, mělo by tady být kolem 200 krojovaných. A bývá to zvykem? Vzhledem k tomu, že ten ples už několik roků nebyl, tak asi je to dobrý zvyk do budoucna. Program začal předtančením v podobě besedy, tentokrát té české, která má 4 části složené z úryvků známých českých písní. A za doprovodu dechové hudby Legrouti ji tančilo neuvěřitelných 22 koleček jak domácích, tak i těch tvořených členy chas z okolních vesnic, Velkých Bílovic, Moravského Žižkova, Kůtů, Ladné, Mutěnic, Šardic, Hustopeč a mnoha dalších obcí. Letošní ples jsme vlastně zahájili nácvikem generálkou, pak jsme měli vlastně v 8 hodin jsme měli přetančení české besedy, tancovalo nás 22 koleček, z toho jsme měli 5 našich domácích moravských a vlastně 17 přespolních, dohromady to činí 176 krojových. Na své si přišli kromě milovníků dechovky také ti, co dávají přednost smyčcům. V malém sále totiž k tanci i poslechu hrála cymbálová muzika Olina z Hodonína. V 10 hodin se už všichni krojovaní seřadili k slavnostnímu nástupu. Odkud jste přijela na ples do Moravské? Z Velkých Bílovic. A kolik vás přijelo v chase? Tak 10. Skoro nic. A kolik vás přijelo v chase? Přijelo nás vlastně 4 páry, takže 18 dojelo. Ale ještě v náhledušně někteří, ale to uvidíme. Jezdíte často takto po okolních vesnicích? Samozřejmě, snažíme se jezdit co nejvíc, jakože všude. Různě chceme hlavně ještě se podívat hlavně do Staré dneska vlastně. A chceme vlastně obět toho co nejvíc, aby nám bylo co nejvíc lidí nahoru, no. Jsem přijela z Dubňan. To je docela dálka. Je to kousek, tak 20 minut, ale... Jezdíte často takto na Hodonínsko a Břeclavsko? Ano, ano, jo. A kolik vás tady dneska je z vaší dědiny? Jsme vlastně jedno kolečko, takže tak 8 lidí. Odkud jste přijel do Moravské? My jsme přijeli ze Šardic, přijeli jsme vlastně celé kolečko, 4 kluci, 4 holky. Jak se vám tu líbí? Za nás super, strašně moc koleček, pěkné slečny, pěkní pánové, dobrý alkohol, dobré víno, líbí se nám tady beseda zatancovaná. A vy tančíte českou besedu taky na vašem plese nebo moravskou? Ano, letos se nám to potkává, takže je to super, že máme vlastně, že nám to koreluje, takže je to paráda, nacvičujeme i k nám, takže jsme to využili tady. Pak už přišla na řadu tombola, do které se krojované chase podařilo zajistit ceny jako vína, dárkové balíčky, dorty, ale také elektroniku nebo součásti dívčího a chlapeckého kroje. Na jaké výhry se mohou lidé těšit? Tak například se tady mohou těšit na celou kýtu upečenou, má myslím 11 kilo, poté ještě 5 různých ohřívačů a ještě taková speciální cena. Jak jste scháněli vůbec tombolu? Tak tombola se scháněla tak, že se vlastně rozdala všem lidem zvlášť z chasy a nebo ještě přátelům prostě, co jakože tady spolupracují s náma. A prostě akorát jsme obcházeli lidi, dali jsme jim obálku s pozvánkou a žádankou o tombolu. A byli ochotní? Ano, velmi jako. Lidi fakt jako byli připraveni dávat všecko. Bylo to jako fakt jako krásná solidarita.
Karolína Novotná s Matějem Kvasnovským jsou jedněmi z nejmladších stárků, co kdy Moravská Nová Ves měla. I tak zvládli ukočírovat svůj první krojový ples a už teď se těší na hody. My se velmi těšíme a doufáme, že bude podobná účast jak dneska na tomto krojovém plese a že všichni vlastně dojdou a podpoří nás zpátky.